na co tam ho budu hnát. Já pak mu to stejně musím napovědět, potom to ono nebude nic umět, co samého vzniklo. Co vzniklo? Jak se to jmenuje? Tak když to je Benzil, tak to bude... Dibenzil. Ne, sulfozol. A koncovka ještě. Sulfurornatý žalud. Ne, to. Tak, dibenzil, jenom sulfid. Když to byl sulfid draselný, tak toto je dibenzil sulfid. A nic jiného. Sulfurornatý. Já jsem fritér.